Ahoj, zdravím vás u dnešního videa, ve kterém bych vám rád představil spací pytel od firmy Giants Fishing. Konkrétně jde o spací pytel All Season 2 v jednom. My se teď půjdeme podívat na jeho detaily. Spací pytel je dodávaný s přenosným obalem, který je v ceně. Má praktické rozměry nějakých 85 cm na dílku, v průměru nějakých 45 cm. Jsou tady dva klipy, díky kterým máte lepší možnost zapnutí spacáku. Spací pytel jsme si vyndali z přenosné tašky, teď si ho připevníme na lehátko. V horní části spacáku je takovýto převlek, který se přetahuje přes horní část lehátka. To samé je i na spodní části. Vlastně přetáhnete přes lehátko, narovnáte. Dále ve spodní části je upínací popruh, který vám slouží proti sesunutí spacáku z lehátka. Takže spacák jsme si připevnili k lehátku a teď si řekneme něco o jeho materiálu. Svrchní část spacáku je vyrobena z materiálu peach skin, brosková kůže, který je nepromokavý, zároveň je prodyšný. V horní části spacáku se nachází dva takovýto suchý zipy, který umožňují rybáři při záběru rozepnout spacák vlastně jenom jednu stranu spacáku. Druhá strana mi zůstane zafixovaná, díky čemuž mi neutíká ze spacáku teplo. Horní část spacáku jsme si představili a teď se půjdeme podívat na vnitřek. Vnitřní část je vyrobená z příjemného černého mikroflísu, který je vyplněný 100% dutým vláknem. V horní části se potom nacházejí stahovací šňůrky, které zabraní úniku tepla. Celý spacák je celosezónní, má několik vrstev, rybář má tak možnost zvolit si, v jaké vrstvě bude spát. V horní vrstvě dále praktická kapsička na zip, kam si rybář může uchovat doklady nebo mobilní telefon. A teď ty jednotlivé vrstvy. Při výjimutí střední vrstvy se dá spacák použít v létě. Naopak v zimním období si rybář zvolí, v jaké části spacáku chce spát. Jestli přímo na té spodní, uprostřed, anebo v této horní části. Dále se nachází polštářek, který je taky na zip a lze jej vyjmout. Další předností tohoto spacáku jsou robustní zipy, které se nacházejí na obou stranách a lze je rozepnout až k nohám. Díky čemuž vlastně rybář v letních měsících může spacák použít, nebo vrchní část spacáku může použít pouze jako přikrývku. Tento spacák od firmy Giants Fishing All Season 2 v jednom pro celosezónní použití je opravdová špička na trhu. Za cenu, za kterou se nabízí, budete opravdu velice těžce hledat lepší variantu. Věřím tomu, že každý rybář, který do tohoto spacáku vleze, se do něj okamžitě zamiluje a bude maximálně spokojený. Za Car Dream, Vojtěch Ubeš.